rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz. Tak ve Zlínské zoologické zahradě se letos podařil následující husarský kousek, kdy se nám podařilo odchovat mláďata od 5 druhů supů a to v 9 kusech. To je sup mrchožravý, ve své podstatě nejmladší z našich posil. Je v současné době sám, ještě stále u rodičů, rodiče se o něj starají a jak určitě uvidíte na záběrech, trošku se nás bál, tak jsme ho museli zpátky rychle umístit na hnízdo. Chov supů je velice těžká disciplína, protože supy jsou velice nervózní ptáci, inteligentní ptáci, kteří mají takové složité sociální vazby mezi sebou a díky tomuto my prostě do těchto odchovů musíme neustále zasahovat. Často se stává, že oddělujeme samce od samic, protože samci jsou nervóznější a ty samice se nám občas o ty mláďata starají líp. A nebo naopak mláďata máme v líhni a následně v odchovných boxech a pod ty samice nebo pod ty páry je složitě podsazujeme. Někteří ptáci se zapojí do chovných programů v jiných zoologických zahradách, případně u nás a u supů bělohlavých už je dlouhodobá praxe, že tyto ptáky vypouštíme, jsme zapojeni v záchovném programu Green Balkans a tyto ptáci se vypouští v Bulharsku do volné přírody. Supy jsou jedni z nejohroženějších druhů ptáků. V současné době ty populace klesají až o 90% u některých druhů. Je to díky tomu, že se využívá veterinární léčivo diklofenak, který je pro tyto ptáky toxický, smrtelně jedovatý. A dále třeba v Africe supy pytláci hubí, protože označují místa, kde oni pytlačí a díky tomu je prostě zabíjejí. A na další na řadě jsou jedy, které požívají tyto ptáci a díky tomu hynou. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.